na přetočení hry. Klíma. Hodně hluboko. Jemu se povedlo přenést hru, tentokrát pro Plavšiče, který to udělal výborně. Další centr na malé vápno. Teď už se Baník raduje. Několik centrů z Budavka dokázala zvládnout, ale na tenhle si naběhl Kadu a dává gól. Kadu není žádným obrem, ale teď tedy po této hlavice otevírá skóre. 11. minuta, Ostravané vedou 1-0. Byli hodně aktivní, pokud jde o tu snahu dostat co nejvíce míčů do pokutového území, a Kadu zakončil perfektně, ale pochválit musíme také Jurošku. Pochválit musíme Jurošku, protože je v prvních minutách aktivní také Plavšiček, který si připisuje druhou asistenci, ale taky Tyžanyho, který šel na první tyč, odtáhl svého jmenovce, tím pádem vznikla za Tyžanym bublina, do které si naběhl a zaplaval Kadu. Dává svůj čtr. Jurošta, další pas do 16. A Mohamed Tyžany zvyšuje na 2-0. Ten má ale formu, tento vytáhlý ostravský útočník. Mohamed Tyžany se znovu prosazuje, rozjásal diváky tady v Ostravě Vítkovicích. A Brno udělalo v té první půlhodince dost významný krok k tomu, aby zahájilo tu ligovou nadstavbu zkrátka dobrým výkonem. Všechno podpořil dalším gólovým centrem Jan Juroška. Stejně jako u prvního gólu, i u toho druhého dostal hodně prostoru. Mohl si připravit balon, který poslal zase ideálně do kapsy. Tam se nemohl v žádném případě golman dostat, navíc Tyžany byl šikovnější než Hlavica. Jednoznačně ho přehrál v osobním souboji. A fazona posledních zápasů je našla do životnímu zápasu. Zatím mu všechno vychází a teď může Baník být další úprk dopředu. Zakončení, které je gólové. Asistent zatím potvrzuje, že Srdčan Plavšič v offside nebyl. A tohle je další kolaps brněnské defenzivy. Hlavně to byl Texův kolaps. On vůbec nezachytil balón. Těším se tady docela na opakované záběry. Ale zatím je to opravdu jednoznačná, jasná bitva. Srdčan Plavšič zvládl souboje s brankářem Berkovcem a tady je opravdu hodně veselo. Ono to samozřejmě není jednoduché. Texel byl, řekněme, zády k míči. Dělal hlavně všechno pro to, aby nějakým způsobem zajistil právě ten Plavšičův náběh. Ale úplně dokonale odvedena střelu. Plavšič. Ještě nabil Juroškovi, který to trefil dokonale. 4-0 pro Baník, perfektní rána Jurošky, který znovu obohacuje ty své statistiky. Tak se také dočkal vstřelené branky Jan Juroška. Jako by tomu ani nechtěl věřit. Viděli jsme úsměv ve tváři už relativně zkušeného obránce. 1+2, to je slušná bilance. Vzhledem k tomu, že Jan Juroška vylepšuje svoji ligovou bilanci na 5+12, tak v jednom utkání 1+2 je něco, co opravdu nečekal. Krásně mu to skočilo, krásně mu to přišlo na nohu. Navzdory tomu, že vypadalo, že to možná bude mít na dlouho, tak mu to opravdu vyskočilo na nárt a tohle bylo zavěšení a ještě ten balon, jak se zakuckal v bráně. To nešlo kopnout lépe. A pozor, to Juroška opravdu není kovaný levák.